Ahoj, Diskofobie. Ahoj, Evangelo. Díky za tvůj čas a ty díky, že jsi k nám přišel. Já se velmi zajímám o tvoji hru a doufám, že nejsem sám. Můžeš nám prosím říct něco, co je v pozadí této hry a trošku ji představit? No jasně. Takže ve hře máme 4 hrdiny. A každý hráč kontroluje jednoho. Pohybuje se po herní ploše a snaží se obsadit svatyně. Máš svoji herní desku a tam vlastně máš napsané všechno, co tvůj hrdina může dělat. Máte počáteční setup a tady máme nějakou manu. Manu utrácíte za to, abyste vyvolávali kouzla. Například, když chci obsadit tuhle svatyni, tak mi to stojí 2 many. Ale to je dobře, protože když ji obsadím, tak mi bude generovat další manu. A s tou manou můžu obsadit třeba víc, a nebo vyvolat příšery, které mi pomůžou zaútočit na ostatní spoluhráče. Takže to je takticko-strategická bojová záležitost, budování nějakého království. Jasně. A je to rychle hratelný. Za dlouho odehraješ? Tak ve 2 hráčích, 45 minut až hodina, což je velmi dobře na hru tohoto typu. Když budeš hrát ve 4 hráčích, tak to bude mít tak 2 hodiny. Protože se hraje na týmy, 2 proti 2, a musíte diskutovat, půjdeme na tohohle hráče nebo na tamtoho. Musíte kooperovat a dávat dohromady různá komba se svým partnerem, to je přece vždycky dobře. A, úžasný, tak pokračuj. Každý hráč má svůj vlastní balíček karet. Spousta těch karet je opravdu unikátních. A máte tam karty dovedností a ty jsou v různých počtech, takže vlastně máte různé balíčky. A s každou kartou můžete hrát rozdílnými způsoby, jsou tam různé mechaniky, můžete ji diskartovat pro efekt, můžete si zahrát před sebe a můžete ji diskartovat zase za jinou manu, můžete chvíli počkat a najít si další kartu stejného typu a zahrát ji společně a budete z toho mít mnohem silnější užitek. Takže dolízáváte karty, jasně, a jsou tady i kostky? No jasně, že jsou tady i kostky. A jak fungují? No, když chceš na někoho zaútočit, tak si vezmeš tolik kostek, kolik je tvoje útočné číslo a snažíš se hodit větší číslo, než je jeho obrana, aby si ho zasáhl. A když mu dáš dostatek zásahů, tak je omráčen a musí jít pryč. A ty za to máš ale vítězné body a to je důležitý, protože když budeš mít dostatek vítězných bodů, tak zvítězíš. A tak super, super. Jaká je budoucnost téhle hry? Plánujete nějaké rozšíření třeba? Tak už plánujeme rozšíření, už je v podstatě hotový, budou to 2 hrdinové a trošičku ještě potřebujeme otestovat, pak s nima hnedka půjdeme na trh. A taky plánujeme tematické pokračování. Úžasný. Děkujeme. Je to velká bitevní záležitost, ale kompletně jiná hra, kompletně jiný mechaniky. A to bychom chtěli mít hotový na příští SN. Hra je hotová, ale je potřeba ji ještě malinka to doladit. A doufáme, že to vlastně bude vyvrcholení této série. Tak to zní úžasně. To je ta hra, která byla na Kickstarteru, viď? Ano, ano, byli jsme na Kickstarteru. Byl to náš první projekt tam. Potřebovali jsme s tím trošičku pomoc. Jaká to byla zkušenost? No, bylo to úžasné, naučili jsme se strašnou spoustu věcí z Kickstarteru. Měli jsme úžasnou odezvu od lidí. Dávali nám různé rady a nápady. Taky nám pomohli pojmenovat naše hrdiny. Takže díky vám všem, díky všem, co jste nás podpořili. Díky. Jo, jsme opravdu strašně moc nadšení z tohohle a pravděpodobně použijeme Kickstarter znova. No, tak super, tak vám budeme přát co nejvíc štěstí. A co dostupnost? Už je to dostupný ve světě, v Evropě, v obchodech? Máte distributora? No, tady není jenom jeden jediný distributor, máme jich víc, například v Německu už máme distributora a snažíme se tu hru prostě dostat ven na trh, protože v ní věříme, konec konců je to naše hra. A děláme sami vlastně všechny ty plastové věci na tom, děláme ty miniatury, dáme to celý dohromady. Jo. To je Spells of Doom. Říkám ti, nemůžu se dočkat, až si to zahraju. Každopádně, díky za tvůj čas.
Díky za tvoje myšlenky, díky za tvá slova, přejeme ti všem nejlepší a uvidíme se příští rok zase na jesenu. Díky, budu tady.